Jo, to je těch 9 let technického vzdělání tohle. Tak dopadáte potom. Tak jo, hezký den. Bude těžké začít po Gregovi, tak doufám, že to zvládnete. Už jsem opravdu poslední, teda slibovali to aspoň. Je to tak? Tak pojďte se mnou jinam, to znamená z toho prostředí rekrutingu, možná i trošku externího, když to tak pojmenuju, a pojďte se mnou na chvilku do firmy, do FEJ, protože když jsem přemýšlela, o čem bychom si dneska mohli povykládat, tak ze všech věcí, co znám, a ze všech věcí, které umím, jsem si říkala, že nejlepší vás bude provést příběhem, který jsme prožili letos, Hiring Campaign 2015, a u toho si povykládat, co se nám povedlo a co se nám nepovedlo. You never get bored, je to jasné, s lidmi se nikdy nenudíte. Dovolím si udělat tady takový malej branding. Normálně už jsme si říkali, že to budeme vynechávat, ale byly tady firmy jako IBM, Red Hat, to jsou velké značky a vy víte, co dělají. Víte, co dělá FEI? Děkuju, aspoň jeden. Takže já si dovolím tady povědět něco malinko o FEI. Za prvé, abych vás zase natáhla na svoji stranu. Za druhé, možná, aby když budu vykládat, co jsme dělali, abyste pochopili, proč jsme to dělali. Protože neplatí jeden metr na všechny. To, co možná nevíte, je, že Brno, a tady jsem patriot, je pořád největším výrobcem elektronových mikroskopů na světě. Nikde jinde na světě není taková historie a tak velké množství specialistů a nejsou dvě továrny, které chrlí jeden mikroskop za druhým. Chrlí je trošičku něco jiného. Naším brandem je, pomáháme našim zákazníkům dělat svět lepší. A naší velkou výhodou je, že děláme obrázky, že ten smysl vizualizujeme. Takže tady mám první hádanku. Co to asi je? Blecha. Je to blecha? Měli jste všichni, doufám, blechu? Je to potřeba zažít a užít si to. A díváme se na svět jinýma očima. Tohle taky všichni znáte. Co myslíte, že to je? To je kytarová struna. A to, co nás baví, je, že ty obrázky dávají smysl naší práci. Kdyby jsem to měla přirovnat, tak elektronový mikroskop přibližuje nebo zvětšuje svět tak, že kdybyste stáli na měsíci, tak budete vidět na zeměkouli, budete vidět na zemi strukturu listu na stromě. Takové dneska je už zvětšení mikroskopu. A my někdy už nevíme, co vidíme, protože vidíme atomové sloupce a není jednoduché si to vysvětlit. Ale máme obrázky rádi. Vlevo například je něco, co nikdo z vás nemá rád, a je to prasklina na spoji elektrickém, takzvaný studený tonda. A vpravo je naše velká chlouba, i když to tak nevypadá, a to je obrázek kvazikrystalu. A na co jsme velmi hrdí je, že kvazikrystaly byly objeveny na našem mikroskopu, na našem elektronovém mikroskopu panem Schechtmannem, který v roce 2010 za to dostal Nobelovu cenu. Tak, to, co nás trápí a o čem tady celou dobu byly přednášky a co nás budí v noci, jsou paradigmata dnešní doby. Generace Y a Z versus generace X a baby boomři. Možná budu ještě trošičku mluvit. A jak vábit kandidáty místo náborovat? Peťa Hovorka to tady zmínil, doufám, že jsem ho potěšila, že se tím zabýváme také. Jak nadchnout místo vybírat? Jak mít ty nadšené kandidáty? A intelektuální kapitál místo zdroje. Taky už to tady bylo. Potřebujeme energii, nepotřebujeme toho člověka, který ho nějakým způsobem opracujeme. Employer brand versus to, co kandidát chce, ne vždycky je to jednoduché propojit. Jestliže náš brand je pomáháme našim zákazníkům dělat svět lepší, je to něco, co chce student na vysoké škole? A jak to propojit? A identifikovaný versus najatý.
a externí versus interní, to znamená, chceme interní kandidáty a potřebujeme i novou krev. Takže to jsou takové věci, kterým se dneska všichni tak jako probíráme a proňamňánáme. A proto jsem si říkala, že tady bude hodně prezentací o tom, jakým způsobem by to mělo fungovat, tak vám povím, jak to fungovalo u nás. Hiring Campaign 2015, na začátku roku nám otevřeli spoustu pozic a my jsme se vrátili zpátky na to, kde jsme udělali dobré věci a kde se nám moc věci nepovedly. Tohle je billboard z roku 2009, jestli se nemýlím, který byl vytvořený agenturou a který odsouhlasil náš seniorní management. A nahoře vidíte to, co vytvořili naši zaměstnanci během jednoho roku. Tady už byly vidět rozdíly a my jsme věděli, že se s tím musíme nějakým způsobem porvat. A původně jsme si mysleli, že je to nejvíc o generacích. Že je to proto, že generace, kterou oslovujeme, už potřebuje jiné roky, jiné kanály, jiný způsob. A taky jsme v roce 2010, když jsem o tom mluvila. To, čím jsme se začali hodně zabývat, byly generace. Já myslím, znáte všichni generace X, Y, Z. Nebo vlastně, hele, ono to funguje takhle, jo. Tady je baby boomer. Já už jsem ho tam nedala. Tady je baby boomer, generace X, ti, co se narodili po roce 65 do 80, generace Y, milénium, mezi 81. a 90. a Z-ka, který máme dneska na školách a které nám brzy budou přicházet. Když o nich přemýšlíte, tak jsou mezi nimi rozdíly, ale zásadní jsou hlavně rozdíly mezi baby boomerama a potom ostatníma X, Y a Z. Už se vám to začíná smívat. Rozdíly jsou v kontentu a ve způsobu, jak s nimi pracovat, potom, když přijdou do firmy. Ale jak je vábit do firmy? Jsme zjistili, že tak zásadní rozdíl není. To, co se nám dneska objevuje, je, že, a možná je to i typem firmy, kterými jsme, že mnohem důležitější pro nás je obsah. Takže jsme šli za zaměstnanci a začali jsme se jich ptát, protože jsme si představili někoho, koho chceme hajrovat a zjistili jsme, že my to nevíme. My to nevíme, jak je nejlépe oslovit. A jediný, kdo to můžou vědět, jsou zaměstnanci. Je to naše veliká zkušenost. A toho nerda jsme museli představit hlavně našemu marketingu, který neustále nechápal, že bílý rámeček s textem job description není úplně to, co funguje. Šli jsme za zaměstnanci a ptali jsme se, co je vábí na základě toho, z které generace jsou. A opravdu rozdíly ani v tom, co jim dává, co potřebují pro to, aby je práce bavila, nebyly některak zásadní. Na prvním místě byla samozřejmě smysluplnost práce. Taky to tady dneska zazilo. Chci vidět, co dává, že má práce a firma, ve které fungují, má nějaký smysl pro fungování světa. A dál už to víte. Opportunity, ježišmarja, čeština. Možnost růst, možnost ovlivňovat věci okolo a samozřejmě prostředí, které mě nějakým způsobem obejme. Technologické online a sociálních sítí jsme se dneska namluvili dost a pro nás teda trošku byl objev job description keep short. My jsme měli tendenci, obzvlášť na našich korporátních stránkách, tam vyšvihnout, zajistím se, což je náš rekruterský systém, celý ten description. Takže pro náš advertisement jsme ho začali zásadně zkracovat. A nebylo úplně jednoduché pro nás vytvořit sadu malých projektů, aby jsme nemuseli vysvětlovat, rok tady budeš sedět, budeš se učit se a za rok možná můžeš začít něco dělat. To není realita a ztratili jsme na tom asi 3% kandidátů v roce 2010, než jsme na to přišli. Malinká věc, kterou generace Y a Z jsme zjistili, asi to není novinka pro nás, my to vidíme na interview, a to je nutnost hlavně, jakmile přijdou, se na ně tím pomoci s vyjednáváním, s argumentací, s dialogem a s řešením konfliktu. Pravděpodobně moje malá teorie je, že to souvisí s tím s online, all the time. To, co bylo mnohem zajímavější a byly zásadní rozdíly, je mezi to, co je zajímá.
Není to žádná novinka, ale my jsme si to opravdu potřebovali pojmenovat, protože dlouho, a vy to myslím taky máte, vaše stránky jsou stejné a na tom jsou různé inzeráty, na různé pozice. A to, co je důležité, je, a to, co se ukázalo pro ně mnohem důležitější, je to sdělení. Inženýři, ti chtějí tu mašinu, ti chtějí tu velkou mašinu, tak, aby byla nejlepší na světě, aby byla výkonná, aby se s ní mohli pochlubit. Jsou mnohem více týmově orientovaní. Elektrostrojaři, systémáci jsou týmově orientovaní. Oni jinak tu mašinu nevyrobějí, nemají šanci. Softwaroví inženýři zase, klasika, jsou individualisté, jsou to takový ty, jak jim dáte, jak tomu kotěti dáte ten míček a on si s ním, tak já si s ním pohraju a pak si s ním nepohraju a pak si s ním pohraju, no a pak ho možná odhodím, ale potřebují nalákat, potřebují řešit své kódy, potřebují pucle, potřebují hádanku, kterou vyřeší a kterou vyřeší oni. A na všechno tohle byly zpracované velké projektové listy, dashboardy, různé, ani nechci, já tady mám rekruteru, lídu, Peťu, všechny ty harmonogramy. Ale nakonec z toho vylezly materiály, kde jsme se snažili nějakým způsobem alignovat naše nástroje, kterými vábíme kandidáty s tím, co říká náš employer brand. Vědomně jsme se rozhodli, že tam nedáme medvídka Mývala, který dělá velký vtip, protože kandidát, který přijde k nám na tuto reklamu, očekává, že ta firma bude velmi hravá. A upřímně, my jsme velmi hrdí na to, co děláme, a jsme hraví, ale přiměřeně. To znamená, zvolili jsme pro inženýry něco, co si oni sami vytvořili. Oni si navrhli obsah, oni si navrhli, co má být na obrázku, oni si navrhli i text a snažili jsme se pojmout všechny generace. Generace, která je starší, tak nám přichází často z velkých korporátů nebo z malinkých firm s tím, že chce, aby se věci staly, že už je zklamaná tím, že ne vždycky vidí, že tu práci mohli dodělat. Takže tam máme makes it happen. Je to něco, na co jsme hrdí. Od nás odchází už ten hotový výrobek. Každý si ho může voňahňat, než odejde, teda než přijde do čistej. A naši zaměstnanci na fotkách, to znamená, využili jsme naše zaměstnance tak, aby oni sami řekli, co si o té firmě myslí. No a na konci je nějaká ta zpráva, mašina, kontraschéma. A kdo je elektrikář, tak zná ještě jednu poučku, a to je cívka jako dívka, napřed napětí, pak prout, takže tamto vlevo se stalo nejoblíbenějším poustrem. Samozřejmě, že ty materiály jsou digitalizované, jsou ještě další, ale jsou i poustrové, jsou i v hardkopiích a v dalších. Softwaráři, ti se do toho obulí jinak, ti šli opravdu na kódy. To znamená, jeden Honza Geršel, jsou vedoucí softwarových útvarů, ostatní jsou zaměstnanci a vytvořili vlastní kódy. Vytvořili kódy, které ten kandidát musí vyluštit. A kdybych teďka tam mohla číst, tak je tam v různých kódech napsané, přijdeš-li k nám, pomůžeš změnit svět. Co je tvým kódem? Buď hrdý na svůj kód. Buď hrdý na to, co vyrobíš, protože upřímně potřebujeme softwarové inženýry, ale potřebujeme inženýry, který mají, nebo softwaráře, mě jedno, jak se tomu říká, tak potřebujeme, kteří mají rádi ten výsledný produkt. A zatím se nám daří je hledat, ne, že bychom jich měli v zástupech, ale je to někdo, koho baví ten konec. Samozřejmě, že jsme postovali na všech kanálech, Jobsech, Career, to jsou naše standardy, samozřejmě banery, Facebooky. A vrátili jsme se zpátky k vytištěným materiálům. Generace Y, ta nejmladší část, říká, že chce vidět ty plakáty, že je to baví, že
když uvidí v kafeterii, v kantýně ten plakát, že si ho rádi přečtou. Pravděpodobně už tam začíná určitá saturace přece jen toho, jak jsou masírováni na sociálních médiích. Vrátili jsme se do dopravy městské. To jsme 15 let nedělali. To přece jenom pouze pro jiné pozice. Vrátili jsme se tam, protože jsme chtěli mladé lidi a ti ještě jezdí šalinou. A vrátili jsme se také k takovým jednoduchým věcem, jako je nevysloveně hajrovat, nenáborovat, ale vábit. To znamená na školách, na hrníčkách je značka Fein, nějaký obrázek nebo něco, co říká, hele, my jsme tady. Poustry a Jobout, asi znáte referral programy, které používají různé firmy. Implementovali jsme, je to software, to jim nedělám reklamu, startupu, můžete koupit i jiné, ale je to neuvěřitelné. Zaměstnanec na jeden klik posdílí na Facebooku, LinkedInu, Twitteru, inzerát na pozici, kterou hledáme. Já, když jsem to vyzkoušela, tak jsem do 8 minut měla asi 19 sdílení a dál už jsem to ani neměřila. Když se podíváte, je to tam změřené. Tak, a to, co je potřeba nezapomenout, a chápu obzvlášť agenturám, že se těžko dělá, je změnit onboarding proces. A když jsou rekruteři vevnitř, ve firmě, tohle ovlivnit. Protože jestli něco absolutně pokazí vaši práci, tak je to, když toho kandidáta seženete, když ho navábíte, když on přijde a těší se na tu práci a během prvních 3 měsíců je totálně demotivovaný. Agentura po agenturách chcem zpátky fíčko, protože přece s náma nezůstal. Je to její vina? Je to naše vina? Je to vina onboarding procesu, takže za každou cenu. Co se týká generací dneska, a pořád je to ještě vidět, že je potřeba na to myslet, je touha, jakmile přijdou se nějakým způsobem seskupit, ať už jsou to social eventy, ať už jsou to workshopy pro ně. Nechtějí čekat, jsou netrpěliví a můžete 1000krát tomu staršímu šéfovi vysvětlovat, že to musí změnit. On je to problém generační, protože já, když jsem si šla půjčit Vinetu a do knihovny, tak jsem čekala 3 měsíce, možná jsem ho dostala, a Kafku, to jsem si musela někde sehnat v cyklostylu. Zatímco dneska je všechno mnohem rychlejší. Takže se musí změnit proces onboardingu. Malé projekty, malé úspěchy. Chtějí být součástí korporátu, což je cestování, a chtějí se učit zkušenostmi, ale hrozně rádi učí ostatní. Hrozně rádi. Takže pro nové hajry nemůžete mít lepšího mentora, než někoho, kdo si ještě pamatuje, jak bylo hrozný hledat záchody v naší nové budově. Jo? Není lepšího, není lepší rozvoj pro ně. A velmi rychle se vám vyprofilují. A potřebují být pochválení, a to je další takový, jako co roste v generacema, a to je potřeba respektu. Mnohem větší potřeba respektu, než dneska jsou firmy schopny dávat, obzvlášť výrobní. Takže je potřeba se znovu podívat na recognition programy a nemluvíme o penězích. Mluvíme o veřejném ocenění, mluvíme o tom, o poděkování, které patří mezi každodenní činnost manažera. A to, co jsme se naučili a poučili, asi bylo největší, že obsah je důležitější než forma. Dneska hodně vidím, jak se všichni baví, jestli to postujeme na Jobsech, nebo to dáme na Facebook, nebo to pustíme na LinkedIn. Vrací se doba obsahu, vrací se doba, kdy ten obsah je hrozně důležitý. Oslovit, navábit toho pravého. A čím to udělám, je, aspoň my to takhle vidíme, sekundární. Generační rozdíly nejsou tak velké, protože baby boomři už pomalinku jdou do rolí spíše konzultantů a spíše seniorních zaměstnanců. I když jsem dneska poslouchala Petra Hovorku, no nevím, jestli nás ještě nezačnete hajrovat. Protože 400 lidí, o 400 tisíc lidí méně v produktivním věku za 5 let, to je docela zajímavá záležitost. Buďte si jistí, že sjednotíte
vaše reklamy, vaše postry s tím, co mají zaměstnanci, kteří jsou úspěšní. Běžte za úspěšnými zaměstnanci, ale nezapomeňte i na neúspěšné. A zeptejte si je, co je na to místo přivábilo. A těch neúspěšných se ptejte, co se pokazilo. Protože nám se stalo, že jsme přivábili. Nám se stalo, že jsme se dělali lepší, než jsme. Vždycky je to lepší být o trošku v tom advertisementu o trošičku míň, o level, o 5%. Protože pak jsou o to překvapenější. A vy využijete ten první rok, kdy ten člověk to ještě poznává, jak to v té firmě vlastně funguje. Ptejte se svých zaměstnanců, a jsou nejlepším zdrojem pro vaše průzkumy, co dělat a jak to dělat. A využijte je. A nemluvím o referral programech. Mluvím o tom, že oni jsou ti, kdo nejlépe navrhnou tu kampaň. A oni to hrozně rádi dělají. Oni tam je jiný problém. Oni přijdou s tolika nápadama, že za prvé už to ani nestihnete udělat. A některé často nejsou v alignu s brandem. Jo? To je taky další záležitost. A Align Job Marketing sjednoť marketing jobu s tím, co chcete a jaký je váš brand. Jestliže náš brand je, pomáháme zákazníkům dělat svět lepší, tak opravdu jsme se sami rozhodli, že tam nedáme Star Wars a že tam nedáme mívala v kanceláři. A to je náš příběh. Váš příběh může být úplně jiný, nebo hodně jiný. Proto jsem mluvila o tom, jaká jsme firma. A dneska víc než kdykoliv jindy neplatí standardní řešení. Vyberte si z toho jenom to, co vám může pomoci a to, co je dobré pro vaši firmu, vaše zaměstnanci. A nemůžu to říct, co dává smysl vaší práci. Protože to nejdůležitější pro mě pořád je, abyste z toho měli radost. My jsme teda se hádali, že by tam nemělo být fun, ale joy. Že to fun už je trošku takový jako... Mějte radost z práce. A to je všechno.